Dnešní doba je zvláštní. Všichni se obáváme covidu, mluvíme o covidové hrozbě, mluvíme o pandemické hrozbě a podobně. A zároveň máme probíhající digitální revoluci. Ta digitální revoluce mění způsob myšlení, způsob jednání, způsob společenské struktury, způsob fungování samotné společnosti. Tyhle ty dva fenomény jako kdyby probíhaly odděleně, ale přitom se stále více ukazuje, že samotná covidová krize může působit jako katalyzátor mnoha změn a mnoha procesů, o kterých jsme si mysleli, že přijdou na program dne, řekněme, za 5 let, za 10 let a podobně. Nemluvíme pouze o tom, že omezujeme placení hotovostí, že dnes chceme komunikovat přes net, že se dělají videokonference a podobně, ale měníme celkový způsob svého jednání, svého myšlení a svého přístupu dokonce ke svému okolí. Na druhé straně digitální technologie pokračují mílovými kroky vpřed a teď se stává základním hitem budoucnosti virtuální realita. Ta virtuální realita znamená, že v podstatě budeme mít před sebou obraz reálného světa, který však bude naprogramován, a teď, když tomu připojíte vynález hologramu, kterého se můžeme dotknout, to znamená, můžeme realizovat i dotykové vněmy, máme před sebou úplně nový možný obraz společnosti. Podívejme se na některé aspekty, které digitalizace může radikálně změnit. Poprvé, dodnes se historie učí způsobem, kdy mluvíme o bitvách, panovnících, vítězstvích a tak dále. Je to značně odtažité, většina dětí se na to dívá jako na souhrn informací, ne jako na živou historii. Teď si představme, že uděláme virtuální podobu těch událostí, těch staveb, těch historických skutečností. Teď to již provozují ve velkém cirku v Itálii, kdy se můžete podívat na to, jak ten cirkus vypadal z času Římské říše, jak vypadal ve středověku, jak vypadá dnes a podobně. To znamená vytváření holografických a virtuálních podob staveb v kontinuu času radikálním způsobem mění náš pohled na čas. Představte si skutečnost, že stojíte v muzeu svého vlastního města a najednou před sebou vidíte, jako se to město měnilo, jak vypadalo před 1000 lety, před 500 lety, před 200 lety, jak vypadá dnes. A možná můžeme do toho promítnout některé futurologické koncepce, jak to město může vypadat za 10, 15, 20 let. Bude tedy náš vztah k historii pořád stejný, bude neměnný, nebo budeme uvažovat o tom, že ta historie se stává naším kontinuálním prostředím, prostředím, ve kterém žijeme, fungujeme a ve kterém pravděpodobně zanecháme jisté stopy. Možná pozitivní, možná negativní, nevím, ale v každém případě zanecháme tam tyhle ty stopy. Z tohoto hlediska náš vztah nejenom k historii, ale k samotnému místu svého života se pravděpodobně bude radikálně měnit. Z toho vyplývá i další skutečnost. Bude to pouze místo, kde žijeme, nebo to bude místo, které je nám srdci blízké, ke kterému se rádi vracíme, ve kterém rádi existujeme a dokonce, přiznáváme, ve kterém rádi strávíme většinu času vyměřeného na téhleté planetě. Znamená to tedy, že digitální svět začíná radikálním způsobem měnit pohled na stav kolem nás, na naši vlastní realitu, na naši vlastní společnost. Samozřejmě na druhé straně digitální technologie umožňují další zásadní změnu našeho pohledu. Veme do úvahy například systém senzorů, které sledují náš zdravotní stav. Tu už máte nejenom chytré hodinky, ale máte i komplexní senzorické snímání, kdy máte inteligentní oblečení, které sleduje všechny vaše klíčové funkce. V případě problému okamžitě zavolá záchrannou službu, odstraní se problém náhlého selgání organismu a podobně. Ale zároveň veme do skutečnosti, že můžeme pomocí virtuálních digitálních technologií uskutečňovat virtuální operace. Lékaři můžou studovat operační zákroky na virtuálním modelu, doslova 3D dvojčeti. Můžeme sledovat, jak probíhají jednotlivé procesy v našem lidském těle. A pak nám může právě díky digitálním technologiím se podařit vytvořit digitální multidimenzionální obraz člověka jako entity, jako celku. Najednou jsme v situaci, ve které zjišťujeme, že lidé jsou skutečně různí, že jednotlivé metabolické procesy, architektura DNA, architektura imunitního systému jsou velice odlišné, že jsme jedineční. Ale v tomto ohledu ta jedinečnost se musí promítnout taky do přístupu medicíny k téhleté jedinečnosti. A musíme se dívat na to, že my sami, když se podíváme na sebe, na své metabolické procesy, fungování zlaté triády, neurální systém, tvorbu našeho vědomí, máme před sebou nesmírně složitý obraz bytosti zvané člověk, ale která nezná sama sebe.
A teď díky digitálním technologiím, senzorickým snímačům a podobně, můžeme vytvořit obraz sebe sama, nejenom pro sebe sama, ale především pro lékaře. Ta forma dialogu mezi lékařem a pacientem může nabít na jedno úplně nových dimenzí a kvalitativních struktur. V tomto ohledu můžeme skutečně přejít k personalizované medicíně, čili jedinečnosti každého člověka, a k celostní medicíně, chápání člověka jako komplexního celku, nesmírně složitého systému. Umíme si představit důsledky tohoto poznání pro medicínu samotnou, nejenom proto, že operatér lépe nacvičí budoucí operaci, ale především proto, že pochopíme, jak složitý výtvor přírody člověk je, ale na druhé straně, jak jeho dynamická rovnováha jako základ jeho optimálního fungování vytvoří předpoklady pro to, abychom zdravě žili 80, 90, 100, 120 let. Pak ale z toho vyplyne další závažný otázka, na kterou bude muset digitální společnost hledat odpověď. Teď již vidíme, jako i v důsledku covidu se objevuje nejenom home office, ale najednou zjišťujeme, že možná ta společenská spotřeba práce se zásadně přerozdělí. Nebude třeba tolik práce v průmyslu, bude to zvláštní práce v službách, ale ne v těch službách, které vidíme dnes. A najednou si uvědomíme, že pravděpodobně největším darem příští digitální společnosti bude poskytnutí volného času. Samozřejmě někdo řekne, no ale co peníze? No nepochybně vzpomeňte si na spuštění projektu nepodmíněného příjmu v Itálii, Španělsku, Německu a tak dále v souvislosti s covidem, ale ve skutečnosti covid sám prolomil pohled na používání nepodmíněného příjmu. V tomhletom ohledu vám možnost společnosti dá obrovský rozměr času. Ten rozměr času bude ale znít, co s tím časem, co s načatým večerem. Mineme ho pouze tím, že budeme sledovat nějaké dementní seriály, nebo díky po odeznění covidu budeme chodit na stadiony a žvát, jak pijte kantropy při různých sportovních událostech a podobně. Nebo si najednou uvědomíme, že čtvrtou funkcí našeho neurálního systému je poznávání. Poznávání znamená zároveň vazbu na sociální funkce. A najednou zjišťujeme, že sociální funkce jsou nesmírně důležité. Ty sociální funkce nenahrazuje komunikace přes net nebo přes Viber nebo přes jiné formy komunikace. A najednou zjišťujeme, že samotný COVID se stává katalyzátorem. Máme teď studie, které říkají, sociální oddělenost v důsledku covidu a obmezení migrace a celkové mobility vytváří obrovské psychické problémy. Ty psychické problémy ale organismus překonává tím, že si vytváří virtuální dvojče. Nebo studie Angličanů teď, která říká, že v případě sociální uzavřenosti covidu si mozek přehrává svá minulá setkání, přehrává si všechno to, co zažil se svými přáteli a tím nahrazuje neexistující sociální kontakty. Druhé poznání, že ty videokonference a všechny tyhle ty komunikace přes net jsou sice nesmírně zajímavé, ale musíme taktéž upozornit na to, že neposkytují ten sociální rozměr. Uvědomme si, že náš organismus je nastaven na snímání všech verbálních a neverbálních signálů, obrovského množství informací, které vysíláme při našem setkání s někým druhým. Tohle to přes net nejde. Sice vidíte tvář diskutujícího na obrazovce, ale všechny ostatní dimenze jsou odečteny. A z tohoto hlediska tedy nám nevyhnutně narastá nutnost být a existovat v sociálních kontaktech. A tyhle ty sociální kontakty opět znamenají, o čem budeme mluvit. O počasí, o fotbalu, seriálu, které jsme sledovali na Netflixu, nebo budeme mluvit taky o tom, jak jsme se posunuli v poznání sebe sama, jak jsme byli schopni se skoncentrovat a pochopit, jak funguje náš organismus, v čem vězí bezpečnostní protokoly tohoto organismu, jakým způsobem udržuje tento organismus v rovnováze příroda a všechno to, co jim nás vybavila příroda za miliony let evoluce. A najednou zjišťujeme, že jsme sice dokonalý výtvor přírody, ale jednající nesmírně, nesmyslně, chaoticky a odvolejším se říci přímo stupidně. A teď máme před sebou možnost zlogičtit své jednání. A k tomu právě můžeme použít i digitální technologie, protože digitální technologie umožní nejenom zásadní změnu produkčního řetězce, budeme mít personalizovanou produkci, budeme komunikovat s malými produkčními systémy, vybavenými umělou inteligencí, roboty a chatboty, budeme v situaci, ve které my sami designujeme výrobek, který očekáváme, ale zároveň
O mnoho více pochopíme, že jsme součástí složitého celku. Celku společnosti, která by měla jednat a fungovat logicky. Protože jestliže budeme jednat logicky, najednou zjišťujeme, že všechny diskuze o zezelenění ekonomiky, o všech těch green strategiích vlastně nemusí být, pokud člověk a společnost začne jednat logicky. A v tomhletom směru digitální technologie můžou být klíčovým faktorem k tomu, abychom zlogičtili své jednání. Uvědomme si, že například hlavní přínos umělé inteligence je dnes definován jako omezení zbytečné produkce a zbytečných činností ve struktuře společnosti. Zbytečných činností, které potřebují energii, suroviny, materiál, tvoří odpad a vůbec znečisťují prostředí. A najednou budeme mluvit o cirkulární ekonomice ne pouze proto, že budeme recyklovat PET flaše, ale protože najednou pochopíme, kolik skutečných výrobků potřebujeme ke svému plnohodnotnému životu a ten virtuální svět nám najednou ukáže možnost jiných alternativních podob života. Života, který není zatížen shromažďování věcí, které nepotřebujeme a pak vyhodíme. Není zaměřen na shromažďování zbytečného plýtvání časem, což činíme nyní, ale naopak umožní nám vytvořit obrovský zajímavý prostor pro poznávání sebe sama i poznávání světa kolem nás. Propcie od srdce, to znamená poznání sebe sama a signálu, které vysílá naše tělo, je nesmírně zajímavé. Uvědomme si, že naše tělo vysílá signály, které ukazují, co činíme zle, v čem je náš problém, proč vznikají klinické důsledky a problémy. Jsme tedy moc tlustí, jsme obézní, ale proč? Protože konzumujeme mnoho kalorií, nebo se málo hýbeme, nebo máme metabolickou poruchu, nebo něco jiného. To tělo vysílá ty signály, ale proč je neumíme číst, proč si říkáme, stačí mi na to magnetická rezonance nebo CTčko a to za mě udělá všechno. Já pak potřebuji zázračnou pilulku a ta mě vyléčí z obezity, vyléčí z Alzheimera, Parkinsona, všeho. A já nemusím činit nic. Zvláštní pohled. Já nemusím činit nic a všechno ostatní má udělat někdo druhý díky digitálním technologiím. A my si musíme uvědomit zásadní paradigma covidové pandemie. Covidová pandemie ukázala jako zrcadlo dnešní nelogičnost společnosti, ukázala v plném rozměru všechny její aspekty a funkce, ale na druhou stranu nám poskytuje terabajty informací o tom, jak tu společnost zlogičtit, jak ji vrátit k smysluplné existenci a jak zásadním způsobem přehodnit celodennou strukturu řízení, organizace, funkčnosti, produkce, řešení odpadu, recyklace, cyklické ekonomiky a tak dále. Protože digitální technologie neznamená vytvoření nové generace digitálních kamer nebo nové generace mobilů, ale digitální technologie znamenají pochopení smyslu informací. Najednou pochopíme, že základem světa kolem nás jsou informace. Ty informace tvoří všechno kolem nás. Energie, hmota, prostor, čas, všechno ostatní je nositeli informací. Dokonce naše DNA je strukturovaným systémem terabajtů informací o tom, jak má vypadat náš organismus, které buňky, které enzymy mají jak fungovat, jak jsou propojeny ve své vlastní růstové fázi i ve fázi dospělosti. A poznání, že digitální svět znamená nejenom vytvoření digitálního dvojčete pro technologický proces, ale především znamená vytvoření komplexního celostního pohledu na společnost. Pak se dostáváme k novému chápání světa, které krásně rozvíjí například profesor Laszlo. Mluví o nové společnosti, která je založena na informacích, vibracích, logice, na hledání homeostázy mezi společností a přírodním prostředím, i hledáním homeostázy ve vnitřku společnosti samotné a v konečném důsledku, paradoxně, upozorní na to, že ta společnost musí přejít od společnosti založené na zisku, moci, ovládání, spotřebě, chamtivosti a podobně, ke společnosti založené na komunikaci, spolupráci, empatii a odvážím se ho citovat i na lásce. A z tohoto hlediska najednou zjišťujeme, že ty digitální technologie můžou být tím můstkem, který radikálně změní náš pohled na dnešní společnost, ale zároveň nám můžou dát nástroj na změnu sebe sama i dnešní společnosti. A z tohoto hlediska digitální technologie poskytují nesmírně nepřeberné množství informací, možností, řešení a tak dále. Měníme celkový průmyslový produkční proces. Máme tady směrnice Evropské unie o tom, že od roku 2021, čili od dnes,
by se v Evropské unii měly vyrábět pouze výrobky kvalitní, funkční 8 až 10 let, opravitelné a 100% recyklovatelné. Skvěle. Ale udělal si někdo propočty, co výroba kvalitních produktů znamená ve vazbě na životní cyklus výrobku? Na to, že nebudete obměňovat své výrobky každé 2-3 roky, ale budete měnit jednou za 8 až 10 let? Jakým způsobem se změní celý produkční systém? Nebude to náhodou skutečně potřeba personalizované produkce? Protože do té personalizované produkce já vtělím svůj vlastní pohled na svět. Ale pak ta produkce je kvalitní a bude pro mě funkční 8-10 let. A zároveň bude ekologická vzhledem na použití nových materiálů, bude recyklovatelná, nebude destruovat životní prostředí a najednou zjišťuji, že plním jako vedlejší produkt, plním všechny záměry zeleného Green New Dealu Evropské unie. Čili jako kdybychom náhodou získali vedlejší produkty, které plní naše hlavní cíle, které jsme definovali dnes, ale oni vyplynou z logiky řešení příští společnosti, a která se transformuje právě díky digitálním technologiím. A najednou máme před sebou jinou dopravní obslužnost. Nemluvíme už o tom, že budeme mít elektromobilitu, ale najednou ji propojíme s autonomními vozidly, najednou zjišťujeme, že nebudeme potřebovat vlastnit auto, protože můžu si aplikací zavolat autonomní vozidlo, které mě odveze z bodu A do bodu B. Najednou zjišťuji, že nepotřebuji parkovací místo. Místo parkovacího místa může růst strom, ten změní klima, mikroklima v mém bydlišti. Najednou ten strom je propojen se zelenou stěnou, zelenou střechou, všechno je řešeno optimálně ve vazbě na přírodní prostředí, odstraníme skleníkový efekt a kumulativní efekt teploty nad městskou aglomerací a najednou zjišťujeme, že nejsme zatíženi dluhy, leasingem a ostatními věcmi proto, abychom vlastnili auto, které 95% času stojí na svém místě a produkuje všechno ostatní možné i nemožné. A najednou pochopíme, že předvedení honosního auta jakožto symbolu sociálního statusu je jedna z nejstupidnějších věcí, které homo sapiens mohl vytvořit. A z tohoto hlediska si teď představte další skupinu technologií, technologie smart. Znám technologie, které budou mapovat hustotu městské dopravy, rozsah emisí, problémy s infrastrukturními sítěmi, místo zhromažďování obyvatel, nejobvyklejší trasy při nákupu a podobně. Skvěle. Všechno to bude mít, lidově řečeno, vedení města před sebou. Může tedy optimalizovat obchodní síť, může optimalizovat všechny dopravní sítě, všechno ostatní. Ale stále tady vězí v naší hlavě jedna drobná otázka. No jo, ale to bude kontrolovaná společnost. Protože všechny informace o mně, o mých zvyklostech, o mém pohybu, o mém bydlení, o mém jednání najednou budou dostupné. A tak si říkám, jo, ale to je kontrolovaná společnost, ale kde je směrnice GDPR o ochraně mých osobních údajů a kde je ochrana mého osobního soukromí a kde je tohleto, tohleto a tohleto. Jako kdybychom zapomněli na základní skutečnost. Proč nás to děsí? Protože digitální svět najednou postavil v nové dimenzi otázku důvěry ve společnosti, důvěry mezi lidmi. A v tomhletom ohledu najednou vidíme, že ta důvěra, kdyby existovala, pak znamená, že ty informace o mně se nebojím dávat, protože vím, že nebudou zneužity proti mně nebo proti mé rodině a podobně. A jestliže ty informace nebudou zneužity, pak se dívám jiným způsobem na digitální společnost. Ten základní diskomfort. Všechno o vás vím, ale co, když to někdo zneužije, protože nemám důvěru? Teď se ukazuje v plné nahotě. Formálně to samotná covidová krize jako kdyby překryla, protože teď nikdo nemluví o tom, jaké informace mám o vás, ale mluvíme o trasování, mluvíme o sledování, testování lidí a podobně. Nemáme pocit, že to je další stránka digitální společnosti? Protože jestliže bychom ty informace měli k dispozici, pak problém trasování není problémem. Pak problém reálného dodržování karantény není problém. Protože jsme odpovědní, máme důvěru ve společnost a víme, že kdybychom se dostali do krizové situace, společnost podnikne všechno možné, aby nás té krizové situaci zachránila. Z tohoto hlediska opět můžeme říct, že covidová krize představuje katalyzátor našeho pohledu na důvěru ve společnost
ale i na důvěru pro všechny infrastrukturní systémy té společnosti, které jsme členy. A z tohoto hlediska máme před sebou další zajímavou věc. Velice rychle jsme zjistili, že přírodu nepotřebujeme, protože příroda je nějaký takový podivný fenomén, konec konců je tady pouze proto, abychom ji ovládli, sloužila nám a podobně. Uzavření v našich drobných králičích norách a oddělení sociálních kontaktů najednou vedlo k poznání. Ta příroda potvora tady je a my bez té přírody neumíme existovat. A jestliže neumíme existovat, tak každý rozumný politik prohlásí, jo, do přírody můžete jít, i když v rámci daného okresu nebo regionu, ale do přírody můžete jít. A můžete mít rouška, nebo nemusíte mít rouška, to už je druhá stránka, ale do přírody můžete jít. A najednou vidíme zástupy lidí, jak se plouží do přírody, jak chodí po lese, okukují stromy, najednou vidí tam toho zajíce, dokonce v tom horším případě vidíte medvěda, který ještě nešel spát, protože je teplo. A najednou jsou všichni v takovém zvláštním rozpoložení. Kurňa, ta příroda se objevila, nebo přesněji, my jsme opět objevili tu přírodu díky koronakrizi. A teď jsou všichni spokojení a všichni volají po přírodě, přírodě, přírodě. Samozřejmě je to riziko, že někdo potom se rozhodne po odeznění covidové krize vytvoří virtuální přírodu a vy se budete projít do virtuálního lesa nebo budete na virtuální dovolenou. To je taky možné a při dnešní technologii poměrně zřejmě reálné. Ale opět, jak u bezprostředního setkání s člověkem, nenahradíte dotyk listu nebo větvičky stromu tím, že se podíváte na virtuální strom. A v tomto ohledu můžeme hodnotit covidovou krizi jako něco, co se stalo kriteriálním rozměrem poznání míry a hranice mezi digitálním světem a tím světem reálným. Světem, na který jsme zvyklí, na který naši rodiče nebo prarodiče v něm existovali, vázali se na něho, rozuměli mu a chápali ho. Ale nemluvili nic o antropocénu a o tom, jak ovládají počasí, ovládají řeky, ovládají planetu a podobně, ale svým způsobem ve zbožné úctě stáli před tou přírodou, protože věděli, že jsou její součástí. Čili z tohoto hlediska, jako kdyby nám covidová krize ukázala, že nemůžeme být bez přírody, protože jsme její organickou součástí a skutečně platí známé rčení, příroda bez nás přežije, ale my bez té přírody nepřežijeme. Z tohoto hlediska nám ta covidová krize opět ukázala i hranice možností tvorby vlastního digitálního prostředí a nutného, nazvěme to portálu, ve kterém musíme přejít z toho digitálního prostředí ke konkrétní skutečnosti, tak jak je kolem nás. No a samozřejmě máme tady další věci. Snažíme se platit pouze kartami, rozvíjíme internet banking, říkáme, že všechno bude bezhotovostní a tak dále. Ale rád bych upozornil na zkušenosti švédské národní banky Ringsdat, která po 5 letech zkušenosti bezhotovostní ekonomiky prohlásila, že 20% hotovosti ve společnosti musí být, aby fungovala. A z tohoto hlediska definujeme tedy i hranici bezhotovostních úvah ekonomiky budoucnosti. Ale za klíčové považují ne placení platební kartou, ale náš, a nazvěme to náš i zaměstnavatelský pohled a jeho změnu ve vazbě na formu zaměstnávání. Teď se všichni vrali na home office. Dokonce se uplatňují tam, kde by se nemusel uplatňovat. Home office je skvělej. Nebudu mluvit o tom, že podle průzkumu pracovníci v home office pracují o třetinu déle, než kdyby byli v kanceláři. Nebudu mluvit o úsporách zaměstnavatele, které ušetří za provoz kanceláří, topení, všechno ostatní. Nebudu mluvit o tom, že v těch kancelářích může taky bujet závist kolegů a různé radostné aspekty lidské psychiky a tak dále. Ale budu mluvit o tom, že i samotný home office má své limity, které souvisí s digitálním světem. Po několika měsících nastává pocit sociální odloučenosti, vznikají psychické problémy, vznikají stresové situace. Najednou se zjišťuje, že práce z home office nemusí být tím ideálním řešením z dlouhodobého hlediska. Tak některé firmy k tomu přistupují tím, že střídají zaměstnance na home office, jeden týden nebo měsíc jste vy doma, pak další měsíc je kolega doma a podobně.
a dochází k zajímavému poznání. Podobně jako space office, které představovaly obrovské místnosti, ve kterých bylo 60 zaměstnanců oddělených příhradkami do výšky 160 cm a ukázalo se, že to bohužel není ideální psychologické řešení, tak taktéž home office se ukazuje a ukazuje své limity použití. Samozřejmě u pásové výroby home office nemůžete uplatňovat. Ale jelikož všichni přijímáme tezi, že počet lidí v průmyslových kontinuálních procesech neustále klesá a narůstá počet služeb a počet činností, které jsou nyní vázány na konkrétní produkční proces, ale na práci s informacemi, logicky z toho vyplývá, že by se mohly zvětšovat množství použití home office. Ale použití home office má své fyziologické, sociální a psychologické limity. A nesmíme zapomínat, že tyhle ty limity vyplývají ze struktury našeho neurálního systému, našeho vědomí, našeho schopného vnímání prostředí a světa kolem nás. Ta propriocepce, která znamená, že individuují signály z vnitřku svého těla, je souběžně doplněna informacemi z prostředí, ve kterém jsem. A to prostředí je nesmírně strukturované a bohužel, nebo díky bohu, ho žádné digitální technologie nenahradí. A z tohoto hlediska máme před sebou zajímavý pohled, kdy skutečně nové formy zaměstnávání, jako je home office, sdílené pracovní místo, práce na dálku, televizní práce a podobně, budou nepochybně novým fenomén, který bude měnit způsob vynakladání společenské a lidské práce ve společnosti a díky digitálním technologiím se změní lokalizace místa práce na delokalizaci mého přínosu v digitálním světě. Máme tady ty digitální nomády a podobně jako speciální formu práce. Ale musíme si uvědomit, že digitální svět nenahradí lidské kontakty, teplo lidské dlaně, ani teplo pohledu kolegu, se kterým rozmlouvám a se kterým si rozumím. Máme stejnou krevní skupinu, nemyslím teď nulku nebo ABčko. Z tohoto hlediska ten digitální svět opět ve vazbě na COVID dostává hranice přirozeného použití, vyplývající ze struktury lidského organismu, jeho vědomí, jeho neurálního systému a tak dále. No a pak tady máme ještě jednu nesmírně zajímavou oblast. Kultura. Původně jsme si mysleli, že nám postačí nějaký ti zabávači nebo ti rozchechtávači, jak tomu já říkám. A bude to skvělé, protože televize bude nie 4K, ale 5K, 6K, 10krát. My budeme vtaženi do televizního zábavního programu, budeme mít pocit, že jsme přímo jeho součástí, je to přímo skvělé. Závisí to na rovině digitálních technologií, ale bude znít stále základní otázka. Nezaplňujeme tím prázdnotu ve svém vlastním já? A nebo máme být aktivním tvůrcem vlastní zábavy, aktivním tvůrcem svého vlastního svého času, nejenom pracovního, hlavně toho volného času. A v tomhletom ohledu náš vztah ke kultuře se začne měnit. Největší šok současnosti, lidé čtou knihy. Jak je to možné? Dokonce v Anglii extrémně stoupá prodej poezie. No prosím vás, v dnešním utilitárním světu, plném dokonalých počítačů, umělé inteligence a všeho, někdo čte poezii? A najednou zjišťujeme, že jedna věc je čtečka, digitální. Ale druhá věc je, když vezmete do ruky knihu, potěžkáte, zjistíte, že má svůj vůni, svoji váhu, zjistíte ten neodbytný zajímavý dojem, když listujete stranami a čekáte, co bude na závěr knihy a vhloubíte se do čtení té knížky. A najednou pochopíte, že ten digitální svět opět narazil na limity svých možností. A ty limity možností vyplývají z toho, že ta kniha je skutečně fenoménem času, pro autory je stopou v čase, ale pro čtenáře je obrovským poučením, právě proto, že u té čtečky se nerozvíjí vaše abstraktní myšlení, schopnost komplexního pochopení jevu a skutečnosti. Ale když tu knihu čtete, všechny tyhle ty aspekty vašeho neurálního systému se rozvíjí. A z tohoto hlediska, já říkám otevřeně, najednou zjišťujeme, že COVID a digitální technologie dospěly k poznání mezních hranic mezi tím, co zůstávalo a je tradiční jako knížky, tím, co jsou čtečky, tím, co je digitální zábava
a tím, co je covidová osamělost. Čili z tohoto hlediska, jako kdybychom úplně ztratili nutnost toho vymezování, že knížky jsou teď přežitek a kdo by je čet a podobně, a najednou zjišťujem, že jsou organickou součástí našeho světa. A já se odvážím tvrdit, že v podstatě již v současnosti COVID a digitální svět se promíchali a vytvořili zajímavý obraz. Vytvořili hranice digitálního světa. Ty hranice, které znamenají, že jisté činnosti, jisté sféry myšlení, jednání, schopnosti lidí zůstanou vždy nedigitální. Zůstanou vždy lidské. A z tohoto hlediska, kdybych byl pragmatik, jsme si vymezili pole, kde ten biznis s digitálními technologiemi bude skvělý. Ale kdy naopak poznáním hranic použití digitálních technologií si ušetříme nezměrné množství zbytečné práce, investic a všeho ostatního, protože nedokážu překonat jisté základy neurální a vědomostní architektury našeho mozku, které jsou založeny na jiných technologiích, ne digitálních. A z tohoto hlediska, kdybychom chtěli poznat své schopnosti a své možnosti, najednou budeme šokováni tím, co dokáže náš mozek, naše paměť, naše vědomí, naše schopnost celostního uchopení prostředí, ve kterém existujeme, ale paradoxně i celostního uchopení informací o sobě samém. A z tohoto hlediska bychom si měli uvědomit, že současný COVID a současný rozvoj digitálních technologií ukazuje, že digitální technologie nemají nahrazovat to, co nemá být nahrazeno. Ale naopak ukázaly se přesné hranice toho, kde digitální svět je nutné použít, za B možné použít, ale za C v oblastech, ve kterých nesmíme používat digitální svět. A teď poslední poznámka. Jestliže náš neurální systém je založen na třídění informací, protože ty terabajty informací musíme nějakým způsobem kódovat, abychom neupadli do informačního blackoutu, pak ten systém je založen nejenom na logickém kódování, jak jsme si původně mysleli, ale je založen na emočně logickém kódování informací. A teď ta paradoxní stránka. Emoční struktura je založena na mravních, etických a morálních principech sociální skupiny, ve které žijeme. Někdo by řekl, ale to přeci není možné, to není materializovatelné. Chcete tvrdit, že mravní a etické principy nejsou důležité, protože nemůžete změřit, odvážit nebo transformovat do digitální podoby? A nebo je to to, co dělá člověka člověkem? Co dělá společnost společností přijatelnou? A to, co v konečném důsledku je právě objeveno hranicemi použití digitálního světa. Protože všechny technologie a všechny vynálezy doteď byly v první fázi provázeny obrovským nadšením, v druhé fázi obrovským průnikem do společnosti, ve třetí fázi zhnusením z důsledku těch technologií. Ale pak přišla čtvrtá fáze, kdy jsme pochopili, že ty technologie jsou pouze začleněny do celého systému, že posunuli tu společnost, ale ta společnost pro ně našla přiměřené místo. A právě proto končím s tím, že digitální svět je skvělý, ale používáme ho přiměřeně. A v tomhle tom by mělo být poselství mé přednášky. Děkuji za pozornost.